Utopím se. Mé tělo navždy spolkne řeka. Za pár vteřin už tady nebudu. Ale pochví, proč se osmívám, jsem smířená, odevzdávám se autoru. Už žádný boj a žádný strach, už žádné odmítání ani vztek, už žádný pokus o útěk. Poslušně sestupuji. Hladina vody pomalinku stoupá a najednou jsem pod ní. Všechno se se mnou houpá a jediné, co cítím, jak se mi plní plíce. Slyším jen tlukot svého srdce. Vidím jen matné světlo, které slábne, jak se mé smysly, aniž bych nějak chtěla, podřizují plánu mého těla. Poddat se smrti. Což tělo právě dělá. A tady, na pomezí toho, co je smrtelné a věčné, v neznámém prostoru, zjevně však nakonečné, v prázdnotě temné jako černá díra ztrácí svou hmotnou podobu. Jsem pouhý sen, myšlenka čirá. Přede mnou defilují vzpomínky, jak na běžícím pásu. Jen co se objeví, zas navždy mizí v propadišti času. Prostě jen tak. Ztrácí se tam, kam to i se mnou spěje. Jak jsem se podřezala, když mi máma vzala reje. Záblesk a je to pryč. Nebo můj první polibek. Ten taky. Lup a už je v tahu. A jsou tu další. Jak jsem si chtěla schladit žáhu a poprvé se opila. Jak mě má matka kojila. Jak po mně chtěla různé věci, které sama neuměla. Třeba, abych se naučila španělsky. Hasta luego! A co ten den, jaký došla slova, když přestala jsem věřit v Boha? To mi bylo 10. Nehledě na to, že začala jsem věřit znova. Stará 21 roků. Vracím se k šoku, kdy zemřela mi sestra. Žila jen něco málo přes hodinu a nemohly jí pomoct žádné léky. Jak potom otec brečel vzteky. Jak mi strýc vilně sledoval od chvíle, kdy jsem dospěla. Jak jsem byla plná zlosti, jak jsem si nevěřila, měla spoustu pochybností. Jak jsem vytrhla stránku z deníku a pak ji zapálila, čím jsem zničila jedno vyznání. Jak mi pak bylo krásně. Jak se mi líbil takovej kluk, jak jsem psala básně. Jak jsem na spoustu věcí byla krátká. Třeba když mě matka před ostatními vynadala. Jak mě ten tom děsil, jak jsem si připadala malá a jak mě trápilo, že mě má zcela ve své moci. Všechny ty vzpomínky teď umírají. Jak jsem plakala po první prošukaný noci docela bezdůvodně. Jak jsem se zkouřila a opila hodně. Jak jsem se ládovala u stánku a celkově to brala hákem. Jak jsem pak píchala s jedním krasavcem, s úplně mini ptákem. Co bylo tak nemožné, že na potkání rozhlašoval, jakýho má lomcováka roku a přitom se spál kapesničky do rozkroku. Jak mi rakovina vzala otce. Jak mu pohas oheň v očích, jak se pak tvářil krotce. Jak moc to bolelo a my viděli, jak ho to drtí. Netrpěla jsem já tváří jeho smrti. Jak jsem mu vyčítala cigára a pak se sama dala na kouření. A nechtěla si připustit, že už tu není. S každým potáhnutím zas přede mnou stál, vidím ho, jak se pořád smál. Ten obraz. Po celou dobu jasný a krásný se vytrácí až nyní. Kolika dalším dám ještě většinou dobrou noc? Je jich moc. Jak jsem se poprvé doslechla o lízání análu. Jak jsem v pokojičku ve tmě poslouchala blues. U Billie Holiday jsem si vymýšlela různé scény. V nich jsem jako mučednice hrála hlavní roli. Tenkrát mě totiž braly padlé ženy, všechny ty, co si postavili vlastní hlavu. Jak jsem se modlila, když to vypadalo, že jsem v jiném stavu. Jak jsem pak začala krvácet a rychle se zas navrátila na zem. Jak jsme s mámou tehdy leželi s ovocem a sýry u ní v posteli a sledovali osudové pláže. No, síla. Objímala, prosila, odpustila. Objímala, prosila, odpustila. Objímala, prosila, odpustila. Tehdy mě máma ještě objímala. Objímala, prosila, odpustila. Pak už jen prosila, abych ji odpustila. Objímala, prosila, odpustila. Jak bylo těžké se jí zříct. Objímala, prosila. Byla to přece přeze všechno moje máma. Prosila, odpustila. Jak jsem pak několik let žila sama a moje hořkost sílila.
Své samoty a nedůvěry mi nebylo kam utéct. Pryč, pryč, pryč! Zničili ve mně všechen chtíč, škola se obrátila v prach a strach zavřel do ulity. Mé city znovu probudila až démon, duše zavřená, přestál se mezi životem a smrtí, se země znovu stala žena! Ten bídný příběh v celé své délce před mýma očima teď znovu žije. Strasti i radosti pomalu odplouvají, nakonec zbývá jenom melodie. Píseň, co záhy přišla o svá slova, jedno po druhém odlétají jak ptáci, zanedlouho už se ztrácí onen nápěv i myšlení samo. Snažím se postržet svou identitu, nalézt smysl ve svém mizejícím jménu. Nemá to cenu. Nemá to cenu. I odkud jsem a čí a proč celý ten osobnostní kolotoč, který toť pravda odvyká, člověkem dělá člověka, celé to já. Celé to já je návrat mě v tahu, na pravčivé existence mysl mám prázdnou, když tu prásk. Jakoby vznikla puklina v té kalné sféře mezi nebytím a bytím. Proud světla spaluje, jak do očí mi svítí, a tak jen cítím, jak mě něco zvedá. Ze všech stran na mě útočí všemožné pachy i vůně. Jsem pouhým zhlukem molekul v jakémsi předsmrtelném lůně. Osvětluje mě ostrá záře. Přesto však rozeznávám rysy ženské tváře, po které se utálejí slzy. Usmívá se na mě tajemná, plačící žena. Smutná, zároveň okouzlená. A já řvu, když do náručí mě schová, přiloží mi ústa k uchu a zašeptá mi do něj slova: odteď musíš být silná. Pomalu se vzdaluje a já chci něco říct a nemám co a nemám čím, a tak zakřičím. I když je jasné, že mě navždy opouští, to jedno slovo. Jež oázou je na poušti i v poslední minutě, kdy zůstáváme zcela sami. Když se čas chýlí. To jedno slovo. Mami?
Ne. Nekonečné množství. Hele, klid, doktore. Sartorius mi svoje první umlátil kladivem, klid. Teď, ne tehdy, nejsem blázen. Klid, doktore. Stačí nám smrt Gibariana, ne? Já to likvidaci stanice, proto jsem tady. Když napíšu zprávu, podepíšete ji. A co když je přesně tohle to, co jsme celou tu dobu chtěli, doktore? Ten dlouho očekávaný kontakt s jinou civilizací. Tak tady ho máme. Ten kontakt. A je to naše vlastní mocnost, zrůdnost, tajtrlictví a nemravnost stělesněná do obřích, konkrétních, hmatatelných, tlustých rozměrů. Vy si myslíte, že to dělá oceán? No. Že to dělá on? No. Proč? Asi ho to baví. Jseš tady sotva jeden den a pokoušíš se stanovit diagnózu, ještě s tím počkej. Vlastně máš štěstí, hele, pozor, nespáchal si zločin. Jaký zločin? No právě, ale to právě to vůbec není zločin. Proto se musí vymyslet nějaký nový slovo. A já to slovo vymyslím, já na to tu hlavu mám. Máš. To je totiž reaktivní rozvod. Vtipný. Tak co, chcete odsud nebo nechcete, nebo zatím nechcete? Budete mě ještě potřebovat, pane? Dáte si toast? Nechci. Je pěkně křupavý s trochou slaniny. Nechci. A co koblížek? Zmiz. Že bych si zopnul. To je žádno. Tohle nám tady dělá pořád. Opravdu, minulý týden vdechnul trezor. Usmějte se, doktore, zvykejte si, tímhle my se tady bavíme. Víte, doktore, vůbec nejde o to, co chceme nebo nechceme. Ale co je možné. A vy víte, co je možné. No, Já vím. Sartorius ví, já matně tuším. My si myslíme, že tady je možné úplně všechno. Takže tady zůstává. Třeba se to vyplatí. O Solaris se pravděpodobně nedozvíme nikdy nic, protože na to prostě nebudeme stačit, ale možná o sobě. A co je tady ta nejlepší doba? Jak mi připomínat? Když já tady kecem, já musím uspávat. Beruše, máš sup do postele. Podívejte, doktore. Já vám dám takovou radu. Musíte si k ventilátoru pevnit nastříhané kousky papíru. Když ho potom zapnete, tak budete mít celou noc pocit, že slyšíte šumět listí, jako na zemi. Je to Gibarianův vynález. A jako všechno geniální je to úplně jednoduché. Já jsem to přijal okamžitě, Sartorius se nám smál, ale má to taky. Promiň. Má to schovaný ve skříni. Na poličce. No tak to přendal! Měl byste si odpočinout, doktore. Vyspějte se. Když budete mít zítra dost sil, stavte se za mnou v knihovně. Připravím vám seznam knih. Tak po ty svině tohle ti vrátím. Krysy? Kde jsi? Snouté. Krysy, tady je taková tma. Měl jsi zlý sen? Ano, sen. Ty jsi nespala? Já. Nevím. Ale ty spí, proč se na mě tak díváš? Protože jsi krásná. Opravdu.
Díváš se na mě spíš, jako bys něco hledal. Jako bys si myslel, že jsem ti něco neřekla. Když to tak zapíráš, tak to bude asi pravda. Jak chceš. Chrissy! Chrissy, kde jsi? Chrissy, nastup si! Pojď dovnitř, Chrissy! Harry! Chrissy! Harry, ty dveře jsou otevírají opačně, Harry! Tady ty drž průhled u tebe! Chrissy, co se stalo? Poradila se, když jsi se snažila otevřít ty dveře. Chrissy! Já jsem se polegala, když jsem viděla, že tam nejsi. A potom? Já nevím, asi se muselo něco stát. Na to, že jsem ti sem přinesl, nepamatuješ. Já nevím, Chrissy! Chrissy, jsem nemocná. Kdyby Miláčku, prostě ty dveře jsou tady takový dveře. Ahoj, Chrissy. Ahoj. Ahoj. Hele, Chrissy, prosím tě, mluv víc nahlas, špatně tě slyším. Co děláš? Nic, vůbec nic. Aha. Chrissy, máš hosty? Mám. Asi v pilné práci. Proč? Chceš si zahrát šachy? Okamžitě.